Místní mužský sbor svým vystoupením přivítal hosty na podlužácké besedě u cymbálu. Té se zúčastnilo asi 90 účinkujících z dalekého okolí. Tradičním večerem, který zahajuje josefovské hody, doprovázela cymbálová muzika Slovácko mladší s primášem Petrem Maradou. Nacházíme se na výletiště pod Zelenem, kde pořádáme tradiční podlužáckou besedu u cymbálu, což je předhodový večer před těmi našimi krásnými klasickými josefovskými hody. Máme možnost tady vidět bohatý program, spoustu hostí i domácích. Počasí vypadalo, že nám nebude moc přát, protože loni nám na to předhodové zpívání pršelo, ale nakonec se to umoudřilo a vidíte, je to tady bezvadné a nakonec se všichni dobře baví a vždycky je to lépe, když jsme tady v tomto výletišti v přírodě, než na sále. Ta účast je nádherná, překonala veškeré naše představy a ono je to možná i díky tomu počasí, že se umoudřilo, protože sem na to výletiště se vždycky vleze daleko víc lidí a i těch účinkujících je tady, mám za to, že kolem 90, takže na tom sále, tam bychom se velmi mačkali. Celým večerem provázeli členové místní krojové chasy Lucie Hnídáková a Martin Klubus. Zeptali jsme se jich na jejich vztah k moderování a k folkloru samotnému. Já už to dělám nějaký ten pátek, ale tréma vždycky je, bez pohárku by to nešlo a vždycky u toho mikrofonu je člověk vždycky nervózní. Mohli byste nám představit dnešní program? Tak dnešní program, vlastně ten se skládá z domácích souborů, některých jednotlivců a dále přes polních souborů i tanečních. Jaký máte vztah k folkloru, jak dlouho chodíte v kroji a co vás tam nejvíce baví? Tak já letos jdu po sedmé a baví mě to stále pořád. Už jsem teda letos přemýšlela, že už bych šla naposledy, ale asi ne, zase jsem změkla a půjdu zase dál, baví mě to. No. Já už jedu po 17, což je už několik roků naposledy, ale baví mě na tom ta partia těch lidí s klukama, ty cesty na ty hody a chystání těch domácích hodů. Hody patří v Josefově k nejzásadnějším akcím v roce, proto jejich příprava vyžaduje čas a pečlivost. Samotnou podlužáckou besedu má už 11 let na starosti Lenka Rebendová, díky které se hosté každým rokem můžou těšit na originální program. Začínám s přípravou výběrem sboru ve spolupráci vlastně s paní Klobosovou, která vede naše mužáky. Chceme vždyť pokaždé jiný program, jiné sbory z okolí, aby jsme měli jednak z našeho podloží, ale i třeba z toho Hanáckého Slomácka nebo z Vrbice a zase z jiné strany, ať je to vždycky takový pestrý. Takže začínám už únor, březen, začínám obesílat sbory, protože kdyby náhodou někdo nemohl, odřekl, tak ať máme náhradní alternativu a můžeme oslovit někoho zase dalšího. Lidová tradice a historie spjatá s místním folklorem přivedla k mužskému zpívání také Františka Čecha Stýnce. K mužskému sboru a k mužáckému zpívání mám vztah velmi kladný. Už jak jsem se oženil, tak u nás fungoval sbor, tak jak my jsme dostavěli barák, tak vzhledem k tomu, že jsou v permanentním náborovém řízení, tak jak jsme pořád, tak jsem se přihlásil, vzali na zkoušky, nebyly nějak těžké. Bylo potřeba zaspívat jednu sólovou písničku a nějaké duo a pak se zapojit do sboru. Tam je samozřejmě důležité mít aj nějaký řádek vinohradu a donést. Já jsem uspěl teda s najborkem. Snažíme se to prostě udržet a předat těm mladým, protože ty mužácké sbory na těch dědinách tvoří tu hybnou sílu a ti mladí přicházejí a odcházejí, takže je potřeba nějakým způsobem to tam udržet, aby věděli, že tam ta kotva je, že prostě se můžou o někoho opřít a jako na té dědině to nějakým způsobem jakoby podržet. No. Jak se cítíte na dnešní akci v Josefově? Velice pěkně, počasí se umoudřilo, je tady hodně kamarádů, takže jsme rádi, že jsme tady a že si můžeme zaspívat a pobesedovat s kamarádama, tak jak každý rok. Bude moji touša tak blížili Vánoce a říkám té moje mamo, aspoň naznačte mu Ježíškovi nějaké překvápko, co tak jako bych ti mohl koupit. Už moja furtnica pak se hluboko zamyslela a povídá, víš co, taťko, kupně něco, co má největší zrychlení z 0 na 100. Tak se mi koupí osobní váhu.
Společné vystoupení si pro sobotní večer připravili také členové folklorního kroužku Pohárek a slováckého kroužku Hrozen. Dneska jsme tady tancovali pásmo tanečkování, což je vlastně takové hašteření mezi jednotlivýma regionama Hanáckým, Slováckem a Podlužím, kde vlastně teďka figurují, že my jsme vlastně jakoby dva spojené soubory, Pohárek z Týnce jakoby z Podluží a Hrozen vlastně z Hanáckého Slovácka. Takže je to takové pásemko, které je takové hravé a baví lidi často. A potom jsme si připravili ještě strání, stráňanské tanečky, a to je taky tady z Moravy, prostě takové taneční hravé, aby to lidi bavilo. Já chodím do Pohárku už 10 roků a chodím tam, protože je to super parta, super lidí, tančíme různé regiony, je to takové pestré, máme krásné kroje a hromada kamarádů. To je vlastně to, co nás na tom vždycky nejvíc baví. Já chodím asi tak 6 roků do Pohárku a asi stejný důvod, proč mě to baví, folklor miluju, tance mám ráda a hlavně ta skupina těch lidí, to je super. A pěkní kluci. A pěkní chlapci, šohaj je. Brně až tím venku.